kdybych to měl vzít postupně, tak bakalářské předměty vyžadují docházku, účast a pravidelnou přípravu. Zkoušky z nich nejsou těžké, ale vyžaduje to pravidelnou přípravu a hlavně průběžnou. Ty znalosti jsou vyžadované pořád a je blbé, když tam sedíte a nejste schopni odpovědět na řečnickou otázku nebo na velmi osobně namířenou otázku ohledně kdo to byl Maxim Gregg nebo něco takového. A nejvíc nepříjemné je to pro ty vyučující, tak to je úplně to nejmenší, co pro ně můžete udělat. Rozhodně, když potom budete odpovídat, tak si vás budou pamatovat, tím pádem máte výhodu pro celé studium. Magisterské studium už má méně oborů, méně předmětů, člověk studuje konkrétně svoji specializaci plus nějaké minimální základy z těch ostatních a má tam více volného času a je to víc už samostudium a vlastní profilace a specializace. Od toho potom vypadají jinak i ty státnice, zatímco bakalářské jsou plošně středověk, raný novověk, moderní dějiny, tak podle toho, jakou má člověk specializaci, tak jenom z toho je zkoušený na magisterských státnicích. A hodně často se přihlíží k jeho diplomové práci, aby přece jenom středověk je velmi dlouhé období, něco přes 1000 let. A když má na vrcholný středověk práci, tak je asi blbost se ho ptát na stěhování národů. Většina vyučujících k tomu takto přihlíží. Magisterské předměty jsou spíše úžej profilované. Nemáte tam žádné obecné předměty jako středověk východ nebo raný novověk východ, ale zaměřujete se na specifické problémy daného období. Například pan profesor Knoss učí fenomén Lichtenstein, který je opravdu velmi zajímavý. Můžete jet i na cykloexkurzi s panem profesorem, vřele doporučuji. Většinou jde o nějaké specifické předměty, například profesor Malíř vyučuje Moravu v 19. století. Magisterské studium je specifické v tom, že můžete studovat buď klasickou historii, vědecky, bez nějakých jiných elementů, nebo například můžete studovat učitelství historie pro střední školy. A v rámci něho učit. A tady kromě pedagogických předmětů, které zajišťuje Ústav pedagogických věd, tak vyučuje ještě didaktiku pan profesor Fasora, kde vás naučí, jak máte učit. Jak máte učit dějepis. Přesně. A ještě máte povinnou praxi na střední škole, což vlastně třeba například zjistíte jako já, že to není tak hrozné to učení a že byste třeba klidně šli někdy učit na střední školu. Další možnost v rámci těchto praxí je takzvaná škola v muzeum, což je program organizovaný Moravským zemským muzeem. A jde o to, že univerzita má úmluvu s MZM, že její studenti mohou absolvovat praxe tam, jako průvodci ve speciálních expozicích, kde si na to vytvoří učební materiály a expozice jim slouží jako místo, kde vykládají pozvaným školám o tom daném tématu. Takže já jsem tam měl velkou Moravu a otočil jsem asi 6-7 škol, normálně 2hodinovky vždycky o Velké Moravě, tak abych naplnil to minimální množství hodin praxí a přitom to mohl mít propracované skutečně do hloubky a pracovat s různými věkovými kategoriemi studentů a tak dále. Co se doktorátu týče, tak jeho největším přínosem je asi to, že člověk už nemá normální hodiny, je to v jeho režii, ta časová organizace a podobně, takže kromě nějakých nezbytných časových úseků, které potřebuje strávit na ústavu a v knihovně kvůli různým povinnostem souvisejícím se studiem, tak se může účastnit všelijakých konferencí, objíždět archivy, muzea, komunikovat s odborníky a získávat kontakty a vědomosti. Speciálně ty konference jsou na to výborné. Zrovna nedávno jsem na jedné byl a vrátil jsem se s celou kapsou vizitek od lidí, které jsem znal do té doby pouze z obálek knih jako autory. Další obory, dobrý nápad. My jsme tady oba jednooboristi.
Ale když máte jenom jeden obor, tak se do toho můžete ponořit, věnovat se čistě jenom tomu a potom s tím děláte díru do světa. A doktorské studium už má potom jenom velmi málo těch skutečně prezenčních předmětů. Většina se toho odehrává v rámci různých přednášek hostů, cestování, samostudia a konzultací s vedoucím. Učte se jazyky. Je to hodně důležité. Angličtina je fajn. Na těch různých konferencích se domluvíte anglicky. Lepší je ovšem ta němčina, už jenom kvůli tomu, že jazyk většiny těch pramenů je němčina. Ruština je taky velmi praktická, v případě cokoliv z Balkánu, s ohledem na úzkou spolupráci našich akademických obcí tady v republice s polskými institucemi, tak polština je přínosným jazykem. Ale rozhodně bych doporučila i Erasmus pro všechny studenty a neváhejte a určitě jeďte. Protože i když je to byrokraticky náročné, tak ta zkušenost stojí za to a pomůže vám to v jazyku úplně maximálně.